Dobrý večer. Vám, no a vám samozřejmě. Jsme Top Star, začínáme a za chvíli letíme do Španělska. Teď odešla Andrea Antony a přitom se před pár hodinama vrátila z Mallorky. Ale kdo Andy zná, tak ví, že kromě cestování s manželem milují pohyb. Tudíž tam rozhodně nebylo oválení na pláži nouzy. Ne, vlastně nebylo to válení na pláži. No ale víte co, to je prostě Andy. Zpěvačka a herečka Bára Poláková, pokud byste ji teď někde potkali, má tělo samou modřinu. Co se děje? Brooklyn Beckham, víme? No jo, to je ten mladý od Beckhamu. Tak tomu už je 20 a děsně chce fotit. A tak fotí. Ostatně proč taky ne? Zájmy dětí se mají podporovat, seč síly rodičů stačí. Ale vsaďte boty, že kdyby fotilo vaše dítě, začínalo a vy jste mu chtěli zvednout sebevědomí, že mu nedokážete postavit před čočku třeba Heidi Klum. Aha. A mladý Beckham jí měl půjčenou na více jak 3 hodiny. A včíl mudrujte. No, tak nic, zvážníme. Bára má aktuální kauzu žaloby po znásilnění. Když se někde objeví Tomáš Klus, je z toho většinou velký poprask. Lidi ho prostě zbožňujou. Ten jeho klučičí úsměv a niterní obnažování. Prostě to funguje, no. Eva Samková svůj vztah s Markem Adamčíkem netají, ale nikdy o tom ještě veřejně nemluvila. Až teď. Jsou to takový tí rukeři, jo? Co je třeba moje máma vůbec nezná, ale vyprodávají haly. Skupina Harley, rok čekali na klip, prej teda, ale Tomáš to nějak sondoval a dělal s tím jako děsní tajnosti, tak já teda fakt nevím. No, tak tohle bylo dost crazy a další crazy si dáme teď. Vydržte, klidný večer.